Stejně jako každý fotograf, i já jsem před lety hledal program, který by mi pomohl upravovat a spravovat fotografie. Už tehdy mi byl doporučen program Lightroom a přestože byl považován za nejlepší v té době, musím se přiznat, že jsem nezvládl jeho ovládání. Dneska po 5 letech jeho používání se tomu musím smát a v podstatě si neumím život bez Lightroomu a s fotografií dost dobře představit. Rád bych vám v kurzu, který jsem připravil, Lightroom představil z pohledu fotografa, který ho používá denně. Tedy nejen tak, že zatáhneme za nějaký nástroj a ten na fotce něco změní, ale zejména tak, abyste věděli, jak jednotlivé nástroje používat, abyste si naučili vlastní postup pro úpravu fotografií, takzvané workflow, a aby se z vás, stejně jako ze mě a z Lightroomu, stali dobří kamarádi. Budu se proto těšit na náš společný kurz a myslím si, že ty první kroky spolu určitě zvládneme. V závěru kurzu vám pak ukážu, jak efektivně spojit Lightroom s Photoshopem, což je vlastně další logický následný krok úprav fotografií. Takže se těším na viděnou.